Čau lidi, moje jméno je Lukáš a dneska budeme vidět takové věci fidget spinner. Já vám ukážu moje fidget spinner. Třetí. A tento je brachu, takže tento není můj. Teďka vám ukážu triky. První trik je nejlehčí. Máte na noze takto. Nejlehčí trik. A ještě toto je druhý nejlehčí trik. A tady takto, na tomto prstu, to už je trochu toto a tady na prostředníčku, to umím nejvíc. Tady na tom předposledním a posledním. Na posledním to trošku umím. Na posledním to trošku umím. No a já vymyslím další trik nějaký. Třeba. Já nevím jaký. Už mám nápad. Nějaký toto. Uděláme battle z těchto tří spinnerů. To se bude víc točit. Já tady najdu stopky. Takže už tady mám stovky, začneme s tím nejblbším. Tak to začneme. Start. Sakra, znovu. Počkejte, teďka. Ježiš. Start. Tady se to točí. A tady jsou stopky. Dvacet vteřin. Už to nějak zpomaluje. Padesát vteřin, 52, 54, 56, minuta.
Minuta 10. Minuta 15. Minuta 18. Minuta 21. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 49, 50, 51, 52, 53, zapsat. Tak, minuta 53 byla. Teďka druhý blbý. Teďka start a a to bude vždycky říkat po 20 vteřinách. Jsem zapomněla, měl to teďko je minuta. Ty můžeš překonat minuta 58. Co mi točí skoro? Pojď to dát ještě 30. Prčic. Pojď, dáš to ještě 20 vteřin. Pojď. Prosím. Ne. Pojď to překonáš. Ne, nepřekonáš. Hej jo, on to překonal. Hej fakt, minuta 8. Tak, zapsat. Minuta 11. Ne, zrušit. Takže minuta 11 bylo. Teďka poslední nejlepší. To tam dám. Kill. Tak. Ano. To už dám takto, aby se to vidělo. Tak. Starta. Je 20 vteřin. Přidám jahůdku. Čtyřicet. 50.
Minuta 15. Minuta 20. Zabiják to všechno zabil. Ne, musím si konat. Ne. On prohrál. Cože, ten to vyhrál? Co? Ještě pokazený trošku. Hej, minuta 50. Stop. Takže tento vyhrál první místo, tento druhý místo a tento chudák nový, teďka jsem si ho koupil před chvilkou, poslední místo. A že jich předtím dal 3 minuty, jsem ještě nenatáčel. Popovídáme si trošku, jak vám to jde ve škole. Je dobře. Přesně se doma pokoje. Jsem tady ročnou. Zatočím si. Čau. Slyšíš pohyb, tak si posraný. Co? Slyšíš pohyb, tak si posraný. Nope. Už stačilo pro toto video, takže s vámi se loučím a čau.